Považujete se za experta na generování obrázků, nebo se chystáte vytvořit svou úplně první fotku pomocí generativní umělé inteligence, nebo něco mezi tím? Je to vlastně jedno, protože pracovat se Stable Diffusion může úplně každý. Tohle video vás provede jedním z uživatelských prostředí, které můžete nainstalovat na svůj počítač a zdarma, bez omezení a bez cenzury používat, jak je vám libo. Návod má několik částí a začne od toho nejjednoduššího, co zvládne každý a bude se postupně dostávat k pokročilejším nastavením. Jedinou podmínkou je, že váš počítač to zvládne hardwareově. Co to znamená? Tady je tabulka, která vám napoví, na Windows či Linuxu je ideální mít grafickou kartu Nvidia s minimálně 8 GB grafické paměti, také se to označuje jako VRAM. A množství systémové paměti by nemělo být menší než 8 GB. To je minimum, na kterém vás to asi nebude moc bavit, ale můžete to zkusit. S grafikou od AMD jsou požadavky podobné, s upozorněním, že generování obrázků bude několikanásobně pomalejší. Bez moderní grafické karty můžete zkusit generovat s využitím jen vašeho procesoru, tam bude generování až 17x pomalejší. Tahle tabulka je orientační a je z prostředí Focus, ze kterého byl eruin Focus odvozen, takže nemusí být přesná. Pokud nevíte, tak to prostě zkuste. Fokusů už existuje víc druhů, jsou to forky původního fokusu. Já vám ukážu Ruin Focus, protože mi přijde nejzábavnější. Pokud už znáte jiná prostředí jako Automatic 1111 nebo Confi UI, tak tohle vám může přijít trochu úsměvné, ale tohle prostředí je vytvořeno jako hybrid mezi MidJourney a Stable Diffusion, nebo jako první setkání se Stable Diffusion, pokud přecházíte z MidJourney nebo prostě pro úplné začátečníky a ty, kteří se nechtějí nic složitého učit. K instalaci na Windows si stáhněte zazipovaný soubor a rozbalte se vnzipem. Není to klasická instalace, je to opravdu jen na rozbalení archivu. Není nutné instalovat na obvyklý disk C, ale kdekoliv se vám to hodí. Samotný program není datově příliš velký, ale budete chtít stahovat nějaké další checkpoint modely, takže já vám doporučím takových 30 GB volného místa na disku, kam budete instalovat. Vytvořené obrázky se vám taky budou automaticky ukládat do adresáře složky s programem, myslete na to při výběru disku. Složka, kam jste Focus rozbalili, obsahuje dvě další složky a soubor RAM.bat, tím se celá věc spouští. Samotný program vidíte běžet v příkazové řádce a po nastartování si otevře jeden tab vašeho webového prohlížeče. Pro zavření programu je potřeba zavřít příkazový řádek, zavřením pouze okna nebo tabu prohlížeče se nic moc nestane. Tedy přijdete o poslední nastavení, ale program jede dál, ubrázky se vytvářejí a ukládají na váš disk. Pokud si tedy okno zavřeta zavřete omylem, stačí znovu otevřít nové, vložit do něj lokální adresu, kterou vidíte v příkazovém řádku, začíná 127 a tak dále. Při prvním spuštění se bude stahovat jednak 6,5 gigový soubor SDXL, který se používá jako výchozí a pak další a další soubory. Ve chvíli, kdy se vám samo otevře okno prohlížeče, je vše připraveno a můžete začít. Výchozí prostředí je velmi jednoduché i pro ty, kteří něco takového vidí poprvé. Do boxu s nápovědou Type Prompt Here napište svůj první prompt a zmáčkněte tlačítko Generate. První obrázek bude zase trvat déle, vydržte. A tady to je. Jak si obrázek zvětšit nebo uložit? Můžete ho otevřít v novém tabu nebo okně vašeho prohlížeče a ukládat ho nemusíte, už je uložen. Najdete ho ve složce vašeho Run Focusu, pod složce Run Focus a další pod složce Outputs. Tady se vám začnou vytvářet složky s datem generování a v nich najdete vše, co se ten den vytvoří. Jméno souboru je Timestamp, časová značka od roku po sekundu vytvoření obrázku. Zatrhnutím Hurt me plenty, ubližuj mi pořádně, otevřete další nastavení. A ano, tady začíná ta část, kde je potřeba používat hlavu a některé z vás taková činnost může bolet. První, co vás asi bude zajímat, je nastavení poměru stran, tady je to asi jasné, a úplně dole je custom, nastavení vlastní velikosti. Pod tím najdete nějaké přednastavené styly, můžete jich vybrat několik. Tlačítkem Send Style to Prompt zobrazíte tu část přidanou ve stylech i v textu promptu, ale není nutné to dělat, jen pokud vás to zajímá. Pod tím je slider nastavující počet obrázků. Já nastavím 4 a rovnou budu generovat je také zatažený automatický negativní prompt, nemusíte nic vymýšlet, pokud nechcete. A tady jsou čtyři hotové fotky mladé ženy se zrzavými vlasy a zelenýma očima, už uložené na mém disku. Ty obrázky nejsou nic extra, ale na rozdíl od Midjourney, Adobe Firefly nebo Dalí, Stable Diffusion má téměř neomezené možnosti změnit model Checkpoint. Co to je model? To je samotná podstata každého generátoru obrázku. Je to soubor dat ovlivňující výsledek, který dostanete. Model v tomto smyslu je třeba Midjourney verze 5, nebo Midjourney verze 6, nebo verze Niji. U většiny komerčních programů, které obrázky generují, nemáte možnost model nějak ovlivnit. Někdo ho vytvořil a vy ho používáte. V Adobe Firefly je něco, co vytrénovali v Adobe a tak to je. Buď se vám to líbí, nebo ne. Stable Diffusion vám dává možnost volby. Použitím jiné verze, jiného checkpoint modelu, dostanete se stejným promptem úplně jiný obrázek. Některé modely jsou zaměřeny na realistické fotografie, jiné na anime nebo ilustrované obrázky. Ve světě Stable Diffusion takové modely trénují sami uživatelé, vy můžete taky, a dávají je k dispozici zdarma. Při prvním spuštění jste stahovali velký 6,5 gigový soubor, který se jmenuje SDXL, Base a tak dále, a má koncovku Safe Tensor. To je právě model a proto je ten soubor tak velký. Se Stable Diffusion máte vždycky možnost si stáhnout libovolný existující model, který bude s daným nástrojem pracovat. RuinFocus pracuje s modely Stable Diffusion XL, SDXL. Jeden z webů, kde najdete tyto modely zdarma, je civit.ai. Já mám odtud model Juggernaut XL. Můžete si odsud stáhnout jakýkoliv jiný Safe Tensor nebo Checkpoint model, který je označený jako SDXL tady v záhlaví pozor při hledání takových modelů, protože mnohé jsou trénovány tak, aby tvořili i obsah zcela necenzurovaný. A ne každé XL v názvu znamená to, co hledáte. Nebo možná znamená přesně to, co hledáte. Model uložte do Ruin lomítko model, slomítko checkpoints. Upravte nastavení podle toho, co se doporučuje u modelu. Tady třeba počet kroků 35, Guidance Scale, CFG, to, jak moc se obrázek bude držet promptu, 7 a tyhle obrázky jsou výrazně lepší. Pokud chcete tvořit třeba anime postavičky, jeden z nejlepších současných modelů je Animagine XL. Když se podíváte do popisu modelu, máte tady mnoho doporučení, jak přesně psát prompt a jaká je licence pro použití generovaných obrázků. Výsledky vypadají jinak než Juggernautem a když si přečtete a hlavně dodržíte doporučení autorů, tak se dostanete úplně jinam. Jsou situace, kdy se ty instrukce opravdu vyplatí číst, protože pak nemusíte brčet někde na sociálních sítích, že vám z toho nebo onoho nalezou obrázky, které tak hrozně nutně potřebujete. Se Stable Diffusion dostanete víceméně cokoliv, co chcete, bez cenzury. Pokud to nedostáváte, pak buď používáte nevhodný model, nevhodné nastavení, nebo nepíšete prompt tak, jak je potřeba. Tady ještě jedna drobná vychytávka. Když nastavíte počet generovaných obrázků na nulu, tak se bude generovat tak dlouho, dokud to manuálně nezastavíte. Hledáte-li svatý grál nebo ideální ženou, můžete to spustit a jít na kafe nebo si zdřímnout. Jen si předtím zkontrolujte, kolik máte volného místa na disku. Další zajímavá funkce pro začátečníky i pokročilé dobrodruhy je One Button Prompt. Prompt na jedno stisknutí. Můžete zmáčknout Instant OBP, instantní prompt jedním butonkem a okamžitě se vám začne generovat zcela náhodný prompt plný magických slov, který mnohdy nebudete ani rozumět. Já se některá z nich pokusím aspoň přečíst. Tady náhodně dostávám prompt. Fotka designovaná Anatolie Metlanem, tohle je s váhou 0,8. Scénické umění, malba, šíleně detailní, elektroluminiscentní segway, ultrarealistické, smutné, barokní umění, osvětlené měsícem, clona 5, psychedelické barvy. Prompt jako když pejsek s kočičkou vaří. Zmáčknutím tlačítka Random Prompt se prompt napíše do boxu, ale nezačne se vykonávat když se vám nelíbí, zmáčkněte znovu pro nový. Náhodný prompt taky můžete různě ladit. Třeba si vybrat, že budete generovat jen zvířata, že budou ve stylu expresionismu a že to bude malba. Co se doopravdy vygeneruje, to je překvapení. Samozřejmě i při náhodném promptu se berou v potaz nastavení z prvního tabu Settings. Tady mám orla ve stylu Tamary, kterou neznám. Malba, to je tak nějak v mých nastaveních. Ošklivý orel bělohlavý, široký záběr, psy trans umění, expresivní tahy svět konceptuálního umění. No, je to orel. V ještě o něco pokročilejších možnostech můžete třeba přepsat nějaký objekt nebo oblečení, nebo přidat něco na začátek nebo konec promptu. Já přidávám na začátek promptu zimní krajina se spoustou sněhu. Každý následující prompt takto začne a pak se doplní náhodnými slovy. Další se vylosoval do zimní krajiny Tukan, neinspirovaný na jednobarevném pozadí, v kouři, s mnoho detaily, focený na Kodak Portra, to je typ filmu, který Pejsek s kočičkou přihodili tentokrát. A do třetice, kočička, angorská a zbytek toho promptu v řeči lidí příliš nedává smysl, ale v řeči strojů z toho vyleze bílá kočka na sněhu. Mně osobně z toho opět vyplývá ponaučení, že příliš mnoho magie a cizích termitů v promptu skýtá velké risotto, že to skončí fiatem nebo angorskou kočkou. Přidávám na začátek promptu rám z fialových kytek. Losuju si agresivní vidru v pyramidě v Peru, vidra má být smutná, vidra vypadá velmi mokrá, nemějme to vidře za zlé. Ještě jeden pokus, tentokrát zase orel a přesunu se k funkci evolve. To znamená vývoj a mělo by to nějakým způsobem měnit a vyvíjet vaše obrázky. Podle mě je to takový experiment, který se snad sám někam vyvine. Zatím to funguje tak, že na záložce Power Up zmáčknete pod Evolve 9 nebo nějaké jiné číslo, vytvoří se devět různých promptů a ty vygenerují devět různých obrázků. Vy si pak zmáčknutím některého tlačítka s číslem vyberete, co se vám nejvíc líbí a na základě toho se z daného obrázku a vašich nastavení opět vytvoří nějaké variace na dané téma. Doporučuje se použít jeden stejný síd pro celý proces, což tady teda teď nedělám, ale i s jedním sídem z toho lezou natolik šílené věci, že já osobně netuším, k čemu je to dobré. Tohle je zatím první část návodu, jak používat Twin Focus pro úplné začátečníky. Druhá část hned následuje a najdete v ní další rozšířená nastavení a ukázky funkcí, jako je inpainting, upscale, image to image, to je generování z obrázku do jiného obrázku, čtení metadat z obrázku, použití lora nebo jiného upscaleru, vlastních variací promptu ze souboru a další užitečné drobnosti.